Tak my jsme do toho utkání vstoupili špatně, hned jsme soupeři nabídli přesilovku, kterou dokázal využít a pak v závěru první třetiny hrubá chyba ve středním pásmu nás stála druhý gól a to samozřejmě pro domácí byla obrovská výhoda. V prvních dvou třetinách, pokud jsme chtěli pomýšlet aspoň na nějaký zdramatizování toho utkání, tak tam bylo třeba proměnit ty šance, které jsme si proti tak silnému soupeři nějaký tam dovedli vytvořit, ale to zakončení bylo špatný a poslední třetina už byla jasně v režii domácích, protože my jsme tam měli 4 vyloučení a při síle Kladna to samozřejmě byla voda na jejich mléně a v pohodě si ten výsledek už uhlídali a přidali další 2 góly. Jsme 14 dní nehráli, takže jsme čekali, co se jako z toho zápasu stane. Byli jsme připravení na to, že soupeř bude ze začátku určitě kousat, škrábat, což tady dělají všichni na tom malém hřišti. Pozbudil nás první gól, pak to byl takový trošku vyrovnaný zápas s naším menším tlakem, ale jak říkal tady Vašek, ten druhý gól nás sklidnil, vedli jsme 2-0. Řekl bych, že v pohodě jsme to dovedli k vítězství. Byly tam hezký branky, ale trápí nás neustále ztráta puku v útočném pásmu nebo kolem modré čáry soupeře a z toho nám odjíždějí. Až tady bude mužstvo schopný tady ty šance proměňovat, tak by se nám to mohlo vyplatit. A čekají nás Benátky, který vlastně nás tady takhle vytrestali. Takže se musíme tyhle těchy vyvarovat. Ale jsme rádi, že jsme ten zápas po těch 14 dnech takhle zvládli.